Vždycky se říkalo, že není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Ne, hovno, ale hovno. Není důležité zúčastnit se. Vyhrát! Oživím kamíru. Dej si. Nevšimně si to tvojí, jo? Kde se má uši? Aby ona mohla mluvit tam. Ještě, že nehrám na Pepín. Ano, tak to je. Možná ne? Aspoň taková třeba. Tyvo. Jo, nedá to. Neměl se z mě smát. Na pasi, ona tady má. Má by se dala kráje. To ještě poznám teda. Jo, jo. Pojď sraj. Když tak jednu jenom nech. Teď už bude prště. Jo, jo. Ale dobrý, dobrý. Hoši, já tím skončil. Můžeš se mnou cvičit dál. To je faul. Zapískalo, faul. Ne, to už mohl doběhnout až tam. A je v prdeli, Hoši. Úplně. Já jsem Paťa Dřeválka. To nedáváš psychicky, jo? Jako, počkej, až se to Marcela dozví. Ale hovno, další kupuje, další kupuje svoje esko, aby to na něm natáhli jak šprcka, vole, rozumíš? Kdyby si koupil má izielko, nebo izielko, co na něm má být, tak... A nebo normálně tři izielko, co já mám v práci, že? Tak... Ale báda paparazzi. To znamená, že nejsi spokojená. Ne, spokojená, ne. To je Vladěšek, že? To je krásné, mladí. To je úžasné, jako. Že by mohl dělat syna. Normálně. Tam musí jít k baru. Oce, já tam musí jít k baru. Tam musí jít k baru si potýkat. Jo? To zvládne za pětý. Akorát, co jsme nejlepší. Zákrásně nahrává. Pánové a děvčata, ahojte. Já taky, ale ne. Rozhodně nás dá. Ahoj, čau. Dobře docestujeme. Taky jsi řekl pro ně. Čau, ale kluci, čau. Romáci mají obnovit, než. Zapraskáme.